Máme tady Škodu Octavii 3. generace, faceliftovou verzi. Model RS s automatickou převodovkou DSG. Za jízdy občas vyskočí chyba přibližně na 3-4 vteřiny po vyčtení závad. Jsme zjistili, že se jedná o tuto chybu P1734, uvolnění spouštěče snímací volící páky. Respektive jedná se o tenhle díl, respektive mikrospínač polohy, respektive mikrospínač polohy tady téhle volící páky. To znamená, že se pustíme do výměny, respektive do montáže. Jo? Tady tenhle plastový rámeček ze spodu podebereme, vydloubeneme, odpojíme konektory tohohle panelu. Tady už, chtěl jsem se do toho pustit opatrně, ale někdo přede mnou už tady něco zřejmě pracoval. Jedná se o havarované vozidlo, takže možná nějaká výměna palubní desky, nedokážu teď říct. Každopádně nám to práci usnadní. Sem se bude montovat právě tento spínač. Součástí balení jsou i tady tyhle kovový spony, cvoky. Ukážeme si za chvíli, jak to bude vypadat. Jo. Tak jo, začneme tím, že si povolíme tady tuhle 20, Torx 20, který přijde sem, respektive kde byl umístěn. Povolíme si jej a nahradíme, tady se nejedná o výměnu, ale o nějakou dodatečnou úpravu vydanou vlastně výrobcem Škoda. Tady tenhle mikrospínač přijde dodatečně domontovat sem. Takhle pěkně sedí umístěn. Z boku se stáhne opět tím šroubkem, který už tam byl umístěn. A tady na tyhle plastové plošky, 1, 2, 3, 4, přijdou právě tady ty 4 kovové sponky, aby to tam pěkně drželo. S tím, že tady, když se povolí tenhle Torx po montáži, tak jde ještě naštelovat ten mikrospínač tak, aby to spínalo v pravý čas. Respektive je potřeba to ještě doseřídit po montáži. Tady je ta krabička, můžeme to nazývat asi nějaká malá řídící jednotka. Nevím úplně, jak to nazvat. Konektor, který strčíme místo tohoto sem dovnitř. Vidět? A máme tady i takzvanou samičku, do které strčíme právě tento konektor, který nám leze, laicky řečeno, z auta. Jde vlastně o takovou dodatečnou úpravu od Škodovky, takový, dá se říct, mezikus. Tak jo, jdeme na to. Takže máme namontováno, jak jsem řekl, teda šroubek nejde vidět, tady z boku, pod tím cvokem je to stažený šroubem. Jedna závlačka, druhá závlačka, třetí závlačka, čtvrtá závlačka, nebo cvok, řekněme tomu, jak chcete. Konektor zastrčený dovnitř do mechanismu volící páky, konektor z auta zasunutý do protikusu, krabička má na sobě ještě oboustrannou pásku, tu ještě přilepím tady pěkně na tu plošku. Přelepím sice číslo dílu, ale to mě asi nějak netrápí. Pozapojuju, poskládám, vymažu paměť závad a udělám testovací jízdu.
Jo, načtení chybových kódů po testovací jízdě. Je vidět, že nebyla nalezena žádná závada. Takže v tomto případě vyřešeno poměrně levně. Je to věc asi za 1200 korun českých. Číslo dílu 5Q0 713 128 a oprava přibližně na 15 minut.